moji milovaní mladí, jsem velice šťastný, že jsem s vámi dnes odpoledne ve předvečer diecézní oslavy 16. světového dne mládeže. Pozvali jste mne, připomínající si naše setkání na svaté lože v srpnu 1999. Také já si ještě velmi živě vzpomínám na onen den, večer vigílie a ranní mši svatou v neděli. Byla to jedna z mých nejkrásnějších zkušeností mého apoštolátu v České republice. Výkřiky radosti, chvíle modlitby, nadšení, které tam nahoře vládalo, stále ještě cítím, jak to ve mně zaznívá. Mezitím proběhla událost mezinárodního ohlasu, jež šokovala všechny politiky, kulturní pracovníky a žurnalisty celého světa. Jubiléum mládeže v Římě od 15. do 20. srpna roku 2000 se účastí více než 2 milionů mladých, kteří přijeli ze všech 5 kontinentů. Rovněž chlapci a dívky z Čech a Moraví tam byli. Zajisté i množí z vás, ne? Dobře, krásně. Vy jsem jisté, ale psali jsem dříve, nevěděli jsem. Zajisté vzpomínka na tyto dny se vrhla provždycky do vašich srdcí a vašich duší. Jeli s vámi též někteří biskupové, ale jenom nuncius v Římě nebyl. Víte, zakazáno. Protože nunciové mají zůstat v zemích jim svěžených a nesmějí jít tam, kde by byli i očekávány. Trpělost. Blahoslavený Jan 23. říkal, obediencia et pax, poslušnost a pokoj. Ano, bylo tomu tak rovněž při předávání vánočního stromu svatému otci. O jubilejní pouti celé České republiky a při mnohých jiných příležitostech. Že jsem byl v Římě o jubiléu apoštolských nunciů a předtím jsem navštívil svatou zemi a Jordánsko. Ale to, že jsem nebyl s vámi a vašimi biskupy v Římě o vašem jubileu, bylo pro mne obětí. Také nunciové přinášejí někdy malou oběť. Nemyslíte? Obrazy o něch dnů nosíte ve svých duších jako poklad. Ale i svatý otec si živě vzpomíná na světový den Torvergata. Už to několikrát opakoval a ve poselství, jež vám zaslal k dnešnímu světovému dni, to skvěle vyjádřil. Poslyšme. Chci zde vyjádřit z hlouby srdce upřímné díky Bohu za dar mládí, které skrze vás zůstává v církvi a ve světě. Bohu chci také s pohnutím poděkovat, že mi dal doprovázet mládež světa během 2 posledních desetiletí právě skončeného století a ukazovat jim cestu,
která vede ke Kristu, který je tyž včera, dnes i na věky. Ale zároveň mu vzdávám díky, že mladí doprovázeli a téměř podpírali papeže na jeho apoštolském putování zeměmi celého světa. To jsou slova svatého otce. Encia et pax. Trpělivost. Avšak já mám v sobě hluboký kontrast. Sám svatý otec udal motto tohoto mezinárodního dne mládeže těmito slovy, neméně důležitými a náročnými. Kdo chce jít za mnou, ať zapře sám sebe, den co den bere na sebe svůj kříž a nasleduje mě. Lukáš. Tedy, pro mne vyvstává krize poslušnosti. Koho mám poslouchat? Matouše nebo Lukáše? Vaše kaplany nebo svatého otce? Víste, to není tak jednoduché, ale obediencia et pax. Budu mluvit o obou věcech. Snad to trochu prodlouží můj rozhovor, ale není to má chyba. Trpělivost. Avšak, kolik toho nuncius namluví, bylo by mu třeba zašít ústa. Promiňte mi, prosím, když jsem s mladými rádci zažertuji. Jsem starý. Jsem starý nekajícník, ale duši mám přesto mladou. Moji drazí praši. Ale vaše ruce bolí. Moji drazí chlapci a dívky, blahoslavení čistého srdce, neboť oni uzřejí Boha. Chcete najít Boha živého, jediného, který by vás mohl naplnit radostí a pravou láskou. Najít Boha. To znamená, že je třeba především hledat Boha. V této chvíli si vzpomínám na všechny velké duše minulých staletí, jež hledali Boha a potkali jej. Apoštolové Ondřej a Jan, kteří byli mladí jako vy, viděli Ježíše kráčet a slyšeli Jana Křtitele, jak říká: hle, Beránek Boží, a pevně šli za ním. Víte to dobře, protože to bylo také mottem na jednom setkání mladých. Ježíš se obrátil a uviděl, že jdou za ním, otázal se jich, co chcete. Řekli mu: mistře, kde bydlíš? Odpověděl jim, pojďte a uvidíte. Šli tedy, viděli a zůstali ten den u něho. A zůstali s ním po celý svůj život, po pastýřích a králích. Zdálo se mi to všechno plné světla a tepla. A taky jsem začínal milovat Ježíše. Ve oratoři dětí a mládeže jsem se učil lépe poznávat víru. Naši mladí teologové, bohoslovce, katechéti, nám to velmi dobře vysvětlovali. Rovněž za pomocí barevných tabulí o dějinách starého zákona a o životě Ježíše, to znamená, učili nás věřit. Nejenom
inteligentní přesvědčování, nýbrž náklonnost srdce, záležitost lásky k Bohu. Pak nastoupili mše svaté mládeže. My jsme nafilno zpívali také latinsky, jakou krásou byla vánoční novéna, celá v latině se kouzelnými melodiemi. Hrálo se hodně, i když musím vám přiznat, že sport nebyl nikdy mou silnou stránkou. Dávali jsem přednost rozmluvám s kamarády o tolika argumentech. Potom přišli zkušenosti v apoštolátu laiků. Byl jsem delegátem pro chlapce katolické akce. Byla to pro nás organizace, jež nám dávala mnoho velké lásky k Eucharistii, k Paně Marii, k papeži. Také jsem dobře kreslil a mohl jsem dělat velké obrazy Pána Ježíše, Panny Marie, apoštolů, papeže, které byly v té době velmi obdivovány. Jsem pokorný. No. To je pravda. Byli velmi obdivováni. Já studoval jsem taky potom na akademii v Miláně. Jak vidíte, Boží myšlenka, ale nikoliv Bůh filozofů, jak ještě říká Pascal, ale Bůh křesťanů, Bůh Otec našeho Pána Ježíše Krista, který nás miloval dříve, než jsme přišli na svět, měl pro mne jednoduchý, logický, racionální a upřímný rozvět. Bůh byl pro nás Bůh a my jsme jej milovali celým srdcem a všechno tam. Zajisté ve škole se dostavili negativní zkušenosti. Ne všichni byli věřící. Léta války přinesla též velké ohrožení morálního života, sexuální svobodu a ztrátu víry. Také já jsem byl několikrát zmaten. Ale víte, jaká myšlenka mne zachránila. Viděl jsem své katolické přátelé, trochu starší než já, kteří si uchovávali svou víru se odvahou a aniž by ztratili dobrou náladu. Myslel jsem si, jestliže se jemu podařilo zachovat se čistý a být přesvědčený o své víře, být Kristovým svědkem před všemi, proč bych nemohl být jako on? Určitými potížemi v rodině jsem vstoupil do semináře. Byla to válečná léta. Jedli jsme velmi málo. Se úsměvem my jsme říkali, to byly léta 3F, ale musíte umět italsky. Fame, freddo, fumo. To znamená? Fame, to je hlad. Freddo, zima. Fumo, kouš. Ne kouš, myslím, nikdo. Ale v semináři byla totiž jedna kamna, která netopila, ale vědomě jen kouřila. A my všichni plakali, studovali a plakali, protože byla tak byl také velký kouř. A to nestačí. Lahve s vodou stojící v refektáři měli v hrdlech led. Ráno jsme museli při své hygienické péči lámat led v umyvadlech. V ložnicích byla rozbitá všechna okna.
Sklo se vysypalo při náletech a naše postele byly jako chladničky. Ale jaká to byla radost pro nás, když jsme v těch letech objevovali všechna bohatství Bible, teologie, křesťanské kultury a spirituality. A jaká velká přátelství se zde zrodila. Bez pochyby to není snadné. Je třeba být hrdiný. Opravdový křesťan má tuto silnou osobnost, dokáže se postavit pro Krista odvážně, nekompromisně, s velkou dušností, s láskou. I kdyby všichni jednali proti evangeliu, opravdový křesťan vlastní jasné pojmy, jistou vůli, závazek dělat Kristu čest a to stojí, co to stojí. Opravdový křesťan dokáže být hrdinou. To znamená být křesťan. V skutku je těžké jít za Kristovým slovem, když se stává náročným. Ale kolik mladých mužů a dívek dalo hrdinské příklady následováním Krista. Například svatý Pankrác, který čelí římským vojákům, aby mohl donést mučedníkům svaté přijímání. A svatý Ignác z Loyoli, z obyčejného vojína se stává vojákem Kristovým, jakmile pochopil, že jedině s ním je skutečný život. Králi, poněvadž získáte sílu vítězit nad hříchem, aby nad vámi nad nevládl i nad ďáblem, jenž se přemožně snaží, abyste zapomněli, že vás Ježíš tak miluje. A také atlety, prvními v běhu, překonáváním všech překážek, ve stálem procvičování se a sebekontrole stanete se vítězí v pěstním zápasu. Samozřejmě, máme-li být dobrými atlety, musíme přinést hodně obětí, hodiny a hodiny, tréninku, cvičení nohou a páží, běh, dieta, zdrženlivost od všeho, co by mohlo škodit tělesné kondici, oslabovat sílu vůle, obvinovat únavu a ztrátu pozornosti. Už se pýtále, že to víte. To řekl, nevíte snad, píše Korinťanům, nevíte znát, že ti, kteří běží na závodní dráze, běží sice všichni, ale jen jeden dostane cenu. Běžte tak, abyste ji získali. Každý závodník se podrobuje všestranné kázni. Všichni to odstupují pro pomíjitelný věnec. Ve starověku nedostávali atleti miliony korun od dolarů jako dnes, ale jenom jeden vavřínový věnec. My však to podstupujeme pro věnec nepomíjitelný. Já tedy běžím ne jako bez cíle, bojuji ne tak, jako bych dával rány do prázdna. Ránami nutím své tělo ke kázni, abych snad, když kázu jiným, sám neselhal. Až jsem se upadl. Slyšíte dobře? Co byste řekli, kdybyste viděli běžce v závodu na 100 metrů vyvěnout v opačném směru, nebo boxera
jenže bije to vzduchu a nevyvozuje žádné závěry, nebo okělistů, který hraje s koštětem. A to je jenom jednoduchá tělesná náročnost. Co je třeba říci o sportu duše, o cvičení, která je nutno konat, máme-li se stát pravými křesťany, vítězí nad cílami zla, nad slabostí a nedbalostí. Myslím, že bych měl nyní skončit, ale musím ještě mluvit o 16. světovém dnu mládeže. Zítra budou všichni mladí na 5 kontinentech, samozřejmě na morně. Jedno srdce a jedna duše se svatým otcem, který povede průvod s radolestmi na náměstí svatého Petra. Nechtěl bych prodlužovat své úvahy, přečtu vám jenom konec poselství, jež vám zastal Jan Pavel II. To může velmi dobře zakončit naše dnešní krásné setkání. On psal: milovaní mladí, ať se vám nezdá divné, že na počátku 3. tisíciletí vám papež ještě jednou ukazuje na kříž jako na cestu života a opravdového štěstí. Církev neustále běží a vyznává, že jen ve Kristově kříži je spása. Rozkřížená kultura pomíjivého, která přikládá hodnotu tomu, co přináší potěšení a co se zdá být hezké, by nám chtěla namluvit, že k tomu, aby byli lidé šťastní, je třeba odstranit kříž. Jako ideál bývá prezentován snadný úspěch, rychlá kariéra, sexualita oddělená od odpovědností a nakonec existence zaměřená na uplatnění sebe, často bez ohledu na ostatní. Dobře však otevřete oči, drazí mladí lidé. Toto není cesta, která přináší život, nýbrž stezka, která se opádá do smrti. Ježíš říká, kdo by chtěl svůj život zachránit, ztratí ho, ale kdo svůj život pro mě ztratí, zachrání si ho. Ježíš nás neklame, co prospěje člověku, když získá celý svět, ale sám sebe zahubí nebo si uškodí. Ježíš nám odhaluje tajemství autentického života, pravdou svých slov, která změní tvrdě, ale naplňují srdce pokojem. Nedějte tedy strach jít cestou, kterou Pán šel jako první. Svým mladým vytiskněte třetímu tisíciletí, které se otevírá znamení naděje a nadšení typického pro váš věk. Necháte-li v sobě působit Boží milost, neochabně-li vaše vážné každodenní úsilí, uděláte z tohoto nového století dobu lepší pro všechny. S vámi jde Maria, Matka Pána, první z učedníků, jež zůstala věrně pod křížem, z něhož nás Kristus svěřím ti jako jedný jed. A kež vás doprovází také apostolské požehnání, které vám ze srdce udělují. Moje milování, ať vás toto požehnání svatého Otce stále provází. A ať vám Bůh dá pokoj, sílu, odvahu,
velkorysost, jasný pohled čistých srdcí. Srdcí. Blahoslavení čistého srdce, neboť on už Bůh. Amen. Srdečně Pánu zaplať Otče za váš krásný projekt. A nyní uděláme malou reorganizaci náš stát, že reorganizuje 10 let a my to děláme jen chvilně reorganizaci. Takže... To je upřímný. Ano. Rozuměli jste všemu? Rozuměli jste... Protože Nutt už není Jíček. Musíte mít vítr, a ne já. A první dotaz již k tomu míří. Oni se tu trápili, naši mladí se tu trápili čtvrt hodiny s vaší zdravicí, jak vás chtěli přivítat italsky. A nyní tedy po vás žádají, aby vás potrápili, abyste řekl slovo řeřicha, typicky české slovo. Řeřicha. Ale byla chyba, říkal jsem řeřicha, ale je řeřicha. To je velmi přísná. O, štrenka. My Italové jsme něco, jak se říká, emotivní, no, máme pato. A nás říkáme, il papa, a teď toto, papež řekl. A na začátku, když, protože homilie musím přečíst s ní mnohokrát, především na začátku. A Jean říkal, jsem říkal, pápež, ne! Jiný den řekl, pápež, ne! A paní profesor to bylo mnoho jinde. Rozuměl jsem, ano, ne! Se říká, ano, ne, ano. Je jednoduchý život na novici. Takže druhá otázka. Otče Nuncie, jste mi velice sympatický. Řekl jste, že moc nesportujete. Já jsem vyběhl na hřiště jednou, zakopl jsem vlastní nohu, vyrazil si vlastní zub a od té doby nemám rád fotbal. A nyní máte tu dotaz, který k tomu míří. Komu fandíte ve fotbalu? Žádné. Protože já měl jsem jenom, jak říkáte, skvělé čeho? Mužstvo. Jenom jednoho mužstvo. To byla Torino. Ne. Bylo je Torino a Juventus. Obě mužstva přijdou z Torina. Ale že jako také Roma, Lazio a tato jako různé vidíte ještě v světě měsíců. A letadlo a všichni umřeli. A
já potom neměl už žádné bože. Takže teď fandíte legii Kristově. Co? Legii Kristově. To je naše mužstvo, ne? Ježo? Co, ano. Ale toto mužstvo nehrají futbala. Football, ale přítelé řekl, prý, nemáš nic, jak myslíš, že to má, non vale niente. Nestojíš za nic. Ale to mě řekli tak. Otče Nuncie, prosím vás, víte dobře, že ve světě se prosazují, když se prosadí lidé, aby se se prosadil u nás, jako taková populární osobnost. Tak vždycky vyjdou některé jich moudré myšlenky. A já mám tu takový dotaz, co považujete za nejdůležitější myšlenku vašeho života. A dobře si to rozmyslete, bude to zděčněno v myslích a v hlavách všech těch mladých. Nejdůležitější myšlenka vašeho života. Co považuje za nejdůležitější myšlenku? Už dělali sami zpovědět. Už se zpovídat, takže. No, když máme rádi Pána Ježíše, to je nejlepší myšlenka našeho života. Můžeme jenom mít konsekvenci, když je konsekvenci. Důsledky z toho, že má rád Pana Ježíše, to znamená následovat Pana Ježíše. A certamente, samozřejmě jsou taky velmi krásná slova různých autorů a divoků, kteří dávají v životě sílu a inspiraci. Další taková věc, já když mi řekli, že půjdu z Vyškova do Žeranovic, říkám, kde to je pro Pána? A tu je dotaz, jak jste reagoval vy na to, že půjdete sloužit Bohu do České republiky? Jak jste na to reagoval? Že bylo pro mě jako, nevím, terra promessa, come si dice? Jako zaslíbená země. Ano, zaslíbená. Když Mojžíš odešel od Egypta, nevěděl kam šel. A já, to bylo někdo, velmi málo pro mě. Já nikdy neviděl jsem Českou republiky. Tyto době bylo Československo. No. V roku 1966 já a moje přátelé byli jsme vždycky čtyři kněží, kteří navštívovali celou Evropu každý rok. A tento rok bylo milénium Polska, milénium Częstochowy. A žádali jsme víza pro Polsko, Československo, Jugoslávii, bylo tam přes 40 let a Maďarsko. Od Československa a od Polska neměli jsme žádný odpověď, žádnou odpověď. No. Nebylo možné. Viděli jsme jenom
Maďarsko a potom Jugoslávii. Tedy víte, že nikdy neviděli jsem. Ale říkám vám něco víc. Moje rodiče měli jako dar svatby velký set, se říká sadu? Ano, skla. Skleníček. Tak ne skleník, no. Skleník plný skleníček, asi tak. Ano, z Bohemia. Z Česka. Pro nás česká země je Bohemia. Český křišťál. Bohemia. Ano, od Marie Terezy. A byli velký pro šampaň, pro víno, pro vodu, pro nevím, pro všechno. Byl velký dar, nevím, kdo dával, to je, byl jediný dobrý a velký dar. Ale nikdy z nás znal, kde je Bohemia. Nevěděli jsme. Sklo znal, ale... Ale už když jsem velmi, velmi mladý, už slyšel jsem slyšel toto jméno, Bohemia, vaše země. Takže děkuji. A nyní každý z nás máme nějakou lásku. Naší láskou samozřejmě nás kněží je Kristus a Panna Maria. Ale nyní je tu takový dotaz. Měl jste někdy nějakou holku a jak se jmenovala? Myslí se mládí. No samozřejmě, byli jsme ve škole a byli spolu práce a nikdy. Ale samozřejmě, mé kněží. Tak.
páři, který by velmi dobře, dobrý muž, teď je kauza ve aplikace. A on řekl mamince, buďte klidná. Jestliže je pravé povolání, to je byl prorokem. Potom nebyl jako, nevím, nejkrásnější román, nejkrásnější dobrodružství, protože mladí chlapci, jak bych říct, persone sposate, manželé, staří lidé, se otevřím a čekají s vám něco ve jménu Boha. To je velká, krásná věc. To je nejkrásnější věc, kterou může dělat člověk. Je také sestra mají, sestry mají možnost dělat víc než kněží, protože jsou také v kontaktu se všemi, a potom jsou všemi. Všemi jsou tady velmi dobré, co chtějí. Jsou dokumenty koncilu vatikánského druhého, který má krásné stránky o manželství. To je největší misie, protože my jsme kněží, jako už jsem řekl, můžeme mít kontakty se všemi, ale manželství má odpovědnost dělat život. Vytvářit život. Být spolupracovníci s Bohem. Pan Boha dával tento velký nesmírný dar, dávat život. A nejenom život, protože život je něco, který je a potom skončí, ale věčný život se svátostí, křtu, a potom dávat větmi výchovu, také spiegare la storia sacra, la Bibbia, le cose belle della vita, eccetera. Vysvětlování svým dětem historii spásu, historii dějiny našich otců a vlastně matek ve víře. Jestliže rodiče nedělají tuto misi, církve nemusí dělat nic bez rodičů. Protože rodiče mají tuto sílu a tuto misi a tuto odpovědnost, aby vytvářili duši svých dětí. To je to samozřejmě, to je také tajemství lidské hlásku. Kolik je nás? Tři stovky. To je skoro svatá, jako na svaté hoře. Takže poslední, děkuji vám, oče. Poslední otázka. Takový závěr. Otče, kde a jak budete trávit velikonoční svátky?
jak mám s opravdovým srdcem slavit Velikonoce a poslední část, co mám udělat pro to, abych se svým životem líbila Ježíši. Dove e come spenderà la vita. Questo capitolo, tanto se. Utina, in Praze, jako vždycky. Já jsem také, jsem titulárním biskupem srbským, ale také týnským Praze. Protože jsou, je už 10 let, co celebruji zítra, začínám průvod z kostela svatého Havla do Týna. A potom je mše svatá. Potom bude zelený čtvrtek, velký pátek a vigílie, to je velká, protože pan farář, ještě už není, ale vždycky přijde, monsignor Reisberg, je velký liturgista a on chce, aby všichni všechny čtení. Čtení. Devět. Ano, starozákonní novozákonní. A potom mám omilii, samozřejmě, omilii mám vždycky, každý den. Potom jsou křesti, bismování, první přijímání, také musím moc zpívat všecko, samozřejmě liturgický, a potom musím pokropit lidé, kteří jsou v kostele. Rozumíte, já nikdy nemluvil jsem tak dlouho bez připravení. Ano. Prvníkrát já dělal jsem jako v zimě z oltáře, dělal jsem, ne, tady lidé chci, aby měli sprchu. Ty netím známý, otec Reinsberg vždycky kropí lidi, že má kýbl velký s vodou a takovou velkou jakousi štětku nebo co a šťágá pořádně, když otec Nuncius první rok jenom od oltáře trošku. Tak tím nesouhlasil, byl víc mezi lidi. Musel procházet celým kostelem a všechny prostě postříkat a lidé uhýbali před těmi proudy vody. Všichni byli velmi spokojení, ale měli strach. Ano. Také bylo velký, kropáč neboli asperges. Byl jako malé skopa, koště, malé košťá. Ale já měl takovou sílu, která letala. Pasovali i ručníky. Ale nikdo neumřel. Tak oče, musíme končit, musíme se připravit na mši svatou. A tak závěrečnou takovou otázku, co byste... A ještě ne. Co mám udělat? To svatky budou u Týna. Jak mám s opravdovým srdcem slavit Velikonoce? To je sedisko našeho náboženství. Kristus zemřel a zmrtvých vstal. To je smysl našeho života. Bez Kristus, svatý Pavel řekl to. Jestliže Kristus nevstal z mrtvých, naše náboženství je marné, náš život nemá smysl, jsme, velký, silná slova, velmi. Jsme pokud Kristus nevstal z mrtvých, tak jsme nejubožejší ze všech lidí.
Quindi, marná je naše naděje. Žít velikonočním tajemství je pro nás centrum našeho života. Je tak důležité, že víte, svatá církev chce, abychom každou neděli máme malé velikonoce. Protože každá mše svatá je malé velikonoce. A teď poslední větu, otče, nuncie. Se snažil tak odpovídat na vaše dotazy, všechny jsme nezvládli, tak odpuste. Já bych mu chtěl poděkovat, tu pro něho pak přišel v jednom dotazu dárek, nevím, jestli to není bomba, jestli to tu nepuchne a nevezme všichni za své. Ale nicméně předávám tento dáreček, který přišel z dotazy, nevím, co v ním je. A poprosil bych ho o požehnání, já nevím. Poprosil bych ho, takže bych ho poprosil o požehnání. Tak otec ještě neskončil a požehnání nám dáte, nebo až nám mši svaté. Teď vám dá požehnání a potom nám mši svaté. Amen. Zdravá Maria. Milosti plná Pán s tebou. Požehnání jsi mezi ženami a požehnání plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné. Nyní i na věky, který učinil nebe i zemi. Amen. Děkuji vám za všechno. Ano. Dobře, takže máme chvilku čas. Mše svatá nebude začínat v kostele, ale na křižovatce stávky kříž. U toho dne začínáme mši svatou. Vemte si samozřejmě brožurky, abyste měli z čeho zpívat a teplé oblečení. Děkuju. Věci si nechejte tam, kde jsou.